Dobrý den, já jsem Aleš Menberger, měl jsem záměru prodat byt, který jsem měl v původním stavu po babičce a hledal jsem nějakou realitní kancelář. Když jsem hledal na webu, tak mě docela oslovily stránky paní Vašatový, protože se mi líbil design, celkově vlastně vyznění té komunikace na webu. Potom, když jsem si s ní dal schůzku, tak se mi potvrdilo, že opravdu ta komunikace je skvělá. A vlastně v celém tom průběhu nebyl žádný problém, vše mi bylo vysvětleno, protože se člověk přece jenom neorientuje úplně ve všem. A v celkově jsem s jejíma službama spokojen. Byť jsme prodali v poměrně krátkým časovém úseku, takže za to jsem spokojený. A to je asi za mě vše. Dobrý den, já jsem David Blišák, jsem kupující právě, kupuju byt po panu Membergrovi. Našel jsem tuto nabídku na internetu se službami paní Vašátové, jsem velice spokojený. Vše mi bylo vysvětleno, veškerá asistence, všechno proběhlo tak, jak má, velice rychle. Kdykoliv jsem něco potřeboval, zavolal jsem. Reakce byla okamžitá, prohlídka bytu velice rychlá, velice dobrá. A jediné, co můžu udělat, tak pouze poděkovat za parádní služby a už můžu se těšit na krásné bydlení v novém bytě.